Tak, dámy a pánové, začíná super rychlý report. Pro ty, co nejsou schopní se dívat 6 hodin denně v pátek a v neděli na přímý přenos, tak to vyjmeme velice rychle. Vyměnil jsem přívodní kabel k vlastně celé elektřině v autu, takže od tartéru vede teďka 1,35 tlustá, vede tady takhle spodem, dírou tady nahoru a parkuje tadyhle v tyhle ty krabičce. Tato ta krabička je rozvádí na čtyři jističe, řídící jednotka motoru ani nic žavení motoru ani cínýho. všechno, co je vepředu v kabině, světla, stírače, blinkry, ostřikovače, zapalovače a já nevím, co všechno, USB porty. A posilovat řízení plus tady ty tři pojistky, což jsou ve směs ventilátory, tady ty klimatizace. Chtěl jsem to zapojit do toho třetího, ale prostě se mi tam už nevešlo, takže to máme takhle pospojovaný. Nezměnilo se tady vůbec nic na solárním části. Jediný solární kabel, který vede teďka tady, ten je tenhle ten zelený. To je spínač pro elektrickou klimatizaci, která má tady kontroler, takže to vlastně napájí přes tohleto. A to vede přes nějaký tady ty konektory, tady ty dráty, tady tudy, tady tudy do baterky. Zatím jsem to takhle nechal, protože i když to není úplně bezpečný, že kdyby tady na tomhle silném drátu došlo někde ke zkratu, tak mě to tady vyčoudí celou celou elektroinstalaci, ale ta baterie bude mít sobě BMS, -ko, který ji vypne, případně zkratu. Takže si myslím, že je to celkem bezpečný. V podstatě BMS -ko tvoří pojistku přímou baterie. Takže netáhnu spamostatně zase nějaký drát někde mimo. Uh, co tady byl kabel tady pro propojování baterií, tak ten jsem dal pryč. Zatím tam zůstaly ty SSR, ale jedno z nich je rozbitý, takže to zatím neřeším. Nouzový propojování baterií směrem bude fungovat směrem jenom z Soláru do motoru a směrem z motoru do soláru. To se bude řešit na druhé straně. Co jsem tady ještě vyměnil, je přívodní kabel k pravé straně. Tam je taky 35. 35. vedoucí tam, a tady ještě 35. země pro jistotu, která se připojí tady na ten, na ten zemní nedotažený drát, tak aby kabina měla taky všude zemní potenciál, tak jak má být. Protože tam na levé straně jde jenom 16. mezi motorem, mezi letím bodem na motoru a kabinou je jenom 16, tady jde do baterek 35, nebo do toho centrálního bodu, tak pro jistotu dáme ještě 35 sem. Ta končí někde v těchto místech a odsaď to povede do invertoru, tady na vrchu takhle to povede, ještě tady bude možná nějaký relátka, to se uvidí, budeme potřebovat nějaký relátka a sem přichází solárních 12 V, za BMSkem zde je e, e, připravená krabička, kterou budu se přetisknout, že se mi nepovedlo tady udělat díry na M5, ale na M4. Tady jsem to provrtával, provrtával jsem se skrz, takže tady nemám šroub. Pak tady mi trčejí tady ty šrouby, tady mají být nějaký elektroniky, to by se toho dotýkalo, takže to musí být zapuštěný. Celá ta krabička se teda bude tisknout ještě jednou, výko asi zůstane stejný. A to znamená, změnilo se tady trošku zapojení. Nejde to tady odsadit přímo do baterky, jde to tady do toho bodu a jeden jde do toho bodu, jeden jde dopředu solár. To zůstalo stejný. Tady ještě nemám propojený země, všechny ty země, tady ty dvě by měly být zapojeny do zemnícího bodu pro jistotu, i když to podle mě v tom kontroléru je propojené. Takže tady máme teďka velmi výkonných 12 V ze solární baterie veškerý zařízení se soláru a bude tady ještě někde nějaká krabička, která bude dobíjet z motorové baterie, jakmile bude nastartovaný motor a bude se dobíjet, tak se to bude spát tady do toho, na což je tady tenhle ten jistič a ta krabička bude někde tady a bude vycházet z toho jističe a bude tady do toho plus nějaký relátko, který prostě řekne, že teďka běží motor. Tak a to není úplně všecko, ještě tady máme vyvrtaný takhle dvě díry, Tady má projít elektřina tady dovnitř a já si tady pokusím rozsvítit a podržet si světlo a tady máme 2 kW invertor. Za konec jsem zvolil místo za spolujezdcem, jelikož spolujezdce nemůže dát moc sedačku dozadu kvůli tady tomu, tady do toho naráží. U řidiče tam je ten prostor trochu větší a hodně velký řidič by tady do toho nakonec najel, ale ono by se to tam asi vešlo, ale mně prostě nakonec vyšlo, že rozumnější to bude udělat všechno tady. Jediná nevýhoda bude to, že vlastně e, tohleto, krom toho, že to invertoruje nebo vyrábí 220 V, tady ze zboku jsou ty zásuvky, nevím, jestli to dost dobře vidět s tím světlem, možná jo. Tak to kromě toho má zásuvku ještě tady na té straně, není vidět, vedle, vedle e, přípojky baterie a ta zásuvka slouží jako dobíječka. To znamená, pokud se tohle připojí do 220, tak to převezme plně kontrolu nad těma zásuvkama a zároveň to nabíjí baterii. Takže se to dá použít, prostě, kdy někde parkujete, máte elektřinu a dobíjete to. Ovšem, jediný, co tady bude trošku problém, bude natáhnout kabel takhle napříč 220V tam do té krabičky, protože v tom stupátku ve stěně s zařidičem bude schovaná taková ta přípojka jako MyCampry. Aspoň doufám, pokud ti teda se mi nepodaří skovat tady do toho krytu, kde tahle radiostanice má vývod a má tam vývody na nějaký externí antény. Ne to není vidět, je to na ty vnější boudě, takže možná to bude tam. To uvidíme zatím, to je v budoucnosti. No a co budeme dělat ještě dál? Musíme dodělat teda ten ten zemní drát, to bude v pohodě, tady to máme v podstatě všechno hotový, tady je to sice takový chumel, ale dofukování pneumatik je hotový, jenom, jenom dodělat palubní desku, která tam není, budu na tom pracovat a potom samozřejmě dodělat tyhle ty krabičky, což už není úplně podstatný, to už se dá dělat uvnitř, tam už není žádná záležitost, která by lezla do podvozku, takže na podvozku zbývá teda ještě nějaká drobnost tady, Tady nemáme tlakový ventil nebo tlakový spínač. Máme tady k tomu kabely. Tlakový spínač stále nedorazil z Číny. Doufejme, že před Vánocem ještě dorazí a budeme moct dát boudu na vrch. Jestli ne, tak to furt nevadí, protože se to dá namontovat ze spoda. A případně tady můžeme udělat ještě druhý poklop v, kabině. Tady tenhle ten celý prostor je přístupný přes poklop, takže tam není vůbec žádný problém. Tak to je asi všecko a příští týden snad dotáhneme tady tu stranu a zatím plán je přímý přenos zase jako obvykle v pátek a, a v neděli. Takže se mějte fajn, kolik? Necelých sedm minut. Dobrý, tak jo, a pokud nebudete mít co dělat, tak v pátek nebo v neděli nalete si Smraďoch Tours live kanál a tam můžete koukat na to, jak já tady poskakuju zimně a snažím se to dotáhnout k dokonalosti.